Teď jsme na Filozofické fakultě, kde studuju lingvistiku, fonetiku a francouzštinu. Mě zajímala čeština a pak jsem přišla na to, že vlastně jak v češtině, tak i v jiných cizích jazycích, kterých jsem se učila dost, jsou nějaké pravidla, které jsou celkem neměnný. A tak mě začalo zajímat, jak se ty pravidla dají popsat. Ještě studuju modfis. Ty jazyky mě baví spíš teoreticky, protože tak nějak nejsem ten typ, který by rád cestoval do úplně neznámých krajin. Spousta lidí si myslí, že pravidla má jenom matematika, že pravidla má jenom fyzika. Že ty jenom přírodní vědy můžou mít nějaké pravidla, být exaktní. A vlastně jsem jako přišla na to, že i ten jazyk je strašně exaktní. A tak to chci nějak pořád jako objevovat a dokazovat. Čas si plánuju hodně dopředu. Mám rozvrh, podle kterého se řídím. Pondělí až čtvrtek mám školu od rána až do večera, pak ještě zatím občas trénink. Takže spoustu takových mimořádných událostí dávám na pátky. No tak tam si to se musím nějak zorganizovat, takže jako bez diáře ani ránu. Když se řekne volný čas, tak si vybavím čas, který nejsem ve škole. Mám teda nějaký interval časový, kdy nemusím být přítomná na nějaký přednášce nebo něco takového, takže si můžu vybrat, co budu dělat. No a teďka musím jako uvážit, jestli mám hotovou práci, jestli mám hotové úkoly, jestli nepotřebuju přečíst nějakou knížku. No a takhle jako to projdu systematicky stylem práce, škola, referáty. Se známými kamarády komunikuju většinou přes ICQ, právě protože často mi zbyde jenom nějaký krátký časový úsek, kdy mám jako možnost s nima něco vyřešit. Když není potřeba něco vyřešit a mám díl času a chci se s někým jen tak pobavit, tak si někam zajdeme třeba do kavárny. Kdy jdu třeba do kavárny s kamarády, tak to je často se spolužáky z lingvistiky a ještě dalších přidružených oborů, se kterými vymýšlíme teďka projekt. Takže se scházíme pravidelně. Projekt lingvistického korespondenčního semináře pro střední školy. Chceme vlastně středoškolákům nabídnout nějakou možnost seznámit se s lingvistikou. Když bych se měla zamyslet nad tím, jakou podporu mi poskytají rodiče v tom všem, co dělám, tak bych jako hlavní podporu viděla v tom, jako že se na rodiče můžu spolehnout. Že vím, že když budu něco potřebovat, tak rodiče mi pomůžou, že mi neřeknou, jako udělala jsi to, tak si řeš, co chceš. Ale že by byli nějak jako nadšený z mýho oboru studia, to se říct nedá. Tak jako každý rodič chce, aby jeho dítě mělo dobrou školu s dobrým uplatněním a bylo nějak zabezpečený v životě, tak proto asi volili tu ekonomku, kterou chtěli, abych vystudovala. Teď se nacházíme v kavárně, kousíček od Filozofické fakulty. Jsem ráda chodím, protože je to blízko a když potřebuji s někým něco domluvit, tak to mám blízko ze školy. Jsou tu zásuvky, je tu internet. Takže tady Wi-Fi je docela fajn, protože když se třeba někdo zpozdí, tak nemusím čekat a nic nedělat, ale sednu si k počítači a vyřizuju maily, takže nestrácím čas. Můj vztah k Jezumu hodně ovlivnilo to, že vlastně už v septimě jsem si začala sama vydělávat. Když jsem vlastně ještě bydlela u rodičů a dostávala od rodičů kapesný. Takže jsem se tak nějak jako naučila s penězma hospodařit, že najednou jsem se začala spořit, což se teďka hodně hodí, když vlastně už se prakticky živím sama. Vydělávám si tak, že mám dohodu o pracovní činnosti na Ústavu formálně aplikované lingvistiky a už nějaký 4., 5. rok tam dělám anotace na takto gramatické rovině. Týdně pracuju tak kolem 15 hodin, to možná vychází. Když vím, že týden má 7 dní, tak každý den tak třeba pracovní den tak hodinu, to je 5 hodin a o víkendu třeba 10 hodin, kolem těch 15 to třeba vyjde.
Situace se změnila trošku loni, kdy jsem se vlastně s nástupem na výšku taky odstěhovala od rodičů. Začala jsem bydlet na privátě a to znamenalo, že vlastně si musím zajistit nájem, musím si kupovat jídlo a když utrácím za něco jiného, tak jsou to nejčastější knížky, za ty utrácím ráda. Potom oblečení. Ráda chodím do různých takových malých etnoobchůdků, kde většinou mají věci, které se mi líbí, tam si jako fakt vyberu. Kam moc nechodím, to jsou nákupní centra, protože přijde mi, že je to tam drahý, že to moc nepasuje do mýho vkusu. Ten svůj čas mám tak nějak organizovaný, aby se mi střídaly aktivity, při kterých musím přemýšlet a při kterých naopak unavuju spíš tělo než hlavu. Když už mám dost veškerý intelektuální práce, tak se jdu prostě zničit fyzicky a hlava se krásně vyčistí. Tak občas po tělocviku třeba jdeme někam s kamarády si sednout, ale to je spíš výjimečně, jinak pospíchám domů ještě pracovat. Kromě sportu je pro mě relaxace ještě různý tvořivý práce, takže třeba strašně ráda batikuju, malování na látku a tak. Další mojí velkou zálibou jsou potkani. Pořídila jsem si vlastně před rokem prvního, protože mi bylo smutno na privátě. Někdy na jaře jsem si udělala oficiální chovatelskou stanici, takže jsem se začala zajímat i o to, že se vlastně chovají potkani s rodokmenem, že se sleduje genetika a původ. Teďka v současné době mám doma 4 kluky a 2 holčičky. Když bych se měla ohlídnout tak nějak na to, co už jsem dokázala, na co bych mohla být hrdá, tak si myslím, že to je hlavně to, že jsem si dokázala vybrat svůj obor, za kterým chci jít. A v tom oboru už jsem něčeho dosáhla. To znamená, že první úspěch, který tam nastartoval, byla olympiáda v češtině, kde jsem se dostala až do ústředního kola a tam jsem se umístila. Dalším úspěchem tady bylo to, že jsem začala pracovat na Ústavu formální a aplikované lingvistiky. A tam vlastně, ačkoliv jsem byla suverénně nejmladší, tak jsem si vydobila docela dobrou pozici. Když jsem přišla na Ústav formální a aplikované lingvistiky, tak ten ředitel říkal, že normálně mají zájem o studentky bohemistiky od 2., 3. ročníku vysoké školy. Ale protože ho zaujal můj životopis, tak mi dá šanci. Když jsem se tam vlastně dostala na ten Ústav formální aplikované lingvistiky, tak jsem byla v druháku na Gimplu. Máma je hodně náročná. Mamče je náročná v tom smyslu, že vyžaduje, aby bylo všechno přesně podle jejich představ. A občas se do nich trefit bývá dost těžký.